Ahoj, děti, podíváme se na stranu 47, na úvodní žlutý rámeček. O čem pak to tady je? Násobení dělení a něco se tady děje s nulami. Zjednodušená pomůcka, tak to pozor. To já se podívám na video. Tak, násobení. Zjednodušená pomůcka tak o čem? Je-li jeden z činitelů zakončen jednou nulou, vynásobíme činitele bez nuly a nulu k výsledku připíšeme. Jo, tak teď by to chtělo nějaký příklad. 6x4 rovná se 24, na tom nic není. Aha, pozor, 60x4, takže jak to tady je? Vynásobíme činitele bez nuly, takže 6x4 a k výsledku tu nulu připíšeme. Takže by to mělo být 240, jo? Zkusíme to. 6x4, 24, 0 k tomu 240, jo. 6x40, takže 6x4, 24, 0 k tomu, 6x40 rovná se 240. Rozumím. Dělení. Zjednodušená pomůcka. je dělenec zakončen jednou nulou, příklad vyřešíme, jako kdyby tam nula nebyla, a nulu připíšeme k výsledku. To je trošku podobný, jako u toho násobení. Takže 24 děleno 6 rovná se 4. Normální příklad. Ale pozor. 240 děleno 6, takže vydělíme tak, jako kdyby tam ta nula nebyla, 24 děleno 6 a potom k tomu přidáme nulu, 24 děleno 6 je rovná se 4 s nulou, připsanou je, rovná se 40. Odhadnul jsem to dobře, 24 děleno 6 je rovná se 4, 0 k tomu 40. 60 děleno 9, 630 děleno 9, pardon, takže jako 63 děleno 9 a potom 0 k tomu, 63 děleno 9 je rovná se 7. 0 a k tomu 630 děleno 9 je rovná se 70. Tak, no, já si myslím, že bych to k tomu rozuměl. Takže se na to podíváme. 20 x 8. Takže vynásobit bez nuly, 2x8 to se rovná 16. A 0 k tomu 20 x 8 rovná se 160. Mhm. 40 x 5. 4 x 5 rovná se 20. A 0 k tomu 40 x 5 rovná se 200. 7 x 90. 7 x 9 rovná se 63. 7 krát 90, 630. 5 krát 30, 5 krát 3 rovná se 15 a 5 krát 30, 0 k tomu rovná se 150. Tak a teďka sloupeček vy sami. 30 x 8 rovná se 240.

450. Tak tohle bylo násobení a teďka dělení. Jak to tam bylo? Že to mám vydělit, jako kdyby tam ta nula nebyla a potom mám připsat. Takže 56 děleno 7, to se rovná 8, jenže tady je 560 děleno 7, tak se to rovná 80. 480 děleno 6, 48 děleno 6 rovná se 8, a 0 k tomu, takže 480 děleno 6 rovná se 80. 720 děleno 9, 72 děleno 9 rovná se ha, zase 8, a 0 k tomu, takže 720 děleno 9 rovná se 80. 210 děleno 7, 21 děleno 7 rovná se 3, 210 děleno 7 rovná se 30. Bez a teď vy sami. Takže 270 děleno 3 rovná se 90. 180 děleno 6. rovná se 30. 810 děleno 9. Rovná se 90. 640 děleno 8. Rovná se 80. Stíhali jste, pokud umíte Perfektně násobení a dělení, tak určitě ano. Pro jistotu, jako vždycky, všechno zkontrolujeme. Tak, dívám se, máme to správně. Tak, ještě jednou si připomeneme tu tabulku. Zjednodušený pomůcky. Je-li jeden z činitelů zakončen jednou nulou, vynásobíme činitele bez nuly a nulu k výsledku připíšeme. Dělení, je-li dělenec zakončit jenou nulou, příklad vyřešíme, jako kdyby tam nula nebyla a nulu připíšeme k výsledku. Pochopili? Já si myslím, že ano.